Čus, já vás vítám u nového videa a v Praze nám teďka napadlo docela hodně sněhu, takže jsme vytáhli endurka, jsem tady dneska s Tém Kováčem, který je tam někde vzadu a uvidíme, co se bude dát pojezdit. Hele, toho sněhu je docela dost, takže na nějaký jako klasický ježdění to úplně není. Teďka jsme tady na už klasickém spotu step upu, takže to si myslím, že budeme schopni nějakým způsobem skočit a nějaký traily dolů si myslím, že budeme taky schopni sjet. Takže uvidíme, co z toho dneska vypadne. Ty vole! Jo! A jo, jak to docela jde, jako. Dobře. To vypadalo docela dobře. Docela drží. Začátek moc nedrží, ale je to už někdo odhrát, tak to je v pohodě. Tak jeden trik od každého padnu, tak je často flipnout, ne? Není tak hrozný, takže můžeme rovnou na backflipa. Jedeš první nebo? Jedu první. OK. Hobluj! Hobluj! So! Yes, sir! Je fakt, jo, není to úplně příjemný. Jako co, že nevíš, kde bude dopad? No, že najednou, jak jde dopad bílej, tak jakoby je to on, ale nepoznáš ho. No, jasný. Jedu. Ty kráso, cože? Já jsem dal docela hranu teda. Ty jsi dal hranu, no. Která to byla, tady ta? Nebo tahle ta? To nevím. Tady ta asi, tak nebyl tak hrozný. A kdo dal tu hranu předtím teda? Jsem byl asi já. Tohle chce repete teda. Jo? Budeš muset. Znova. Čistěl. Už bylo přijatelný, ne? To šlo, to schvaluju. No. Přijímám. Dobré. Nejhorší ten dojezd tady. No control. Na mě to je prostě taková prověrka toho ramene, ten zkusat. Víš co, to je úplně nejhorší trik na to. Jasný. A drží to, ne? Funguje. Tak výborně. Zergut. Tak skok jsme trošku pošredili, nějaký triky padly, flip padnul, takže myslím, že to bylo dobrý a jdem někam dál. Celá dobrý rodeo i takhle na té rovině, ty vano. Krem, jdu za tebou. To je docela hustý, jak nejsou vidět ty šutry pod tím. Dobrý rodeo. Dobře jedeš bokem, tyjo, to je docela dobrý. Pojď. Hul to trošku. Jo, tohle je docela dobrý tady. Jeď. Tady už to snad pojede trošku víc kopce, tak už by to mohlo trochu jet.
Wow. A. Ty vole. Tak jedeme, jo? Mám to vést? Veď to. Ty vole. Tohle nebude příjemný teda, ale. Tak vzhůru dolů. Jdem. Bum. Jdem. Ty debile. Uá. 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 Ty vole. Tak tohle není málo. To je tohle to. Ty kráso. Oh! Yes! Cože? Je to bez kopce, co? Já! Wow! Ty vole! Yes. Jo, jo. Tak jsme to vytáhli ještě na jeden kopec a dáme si tady ještě jeden trail. Když to jde fakt z kopce jako nějak víc, tak je to docela v pohodě. Docela dobře se v tom dá jet, zatáčet všechno. Jak je to po rovině, tak jak člověk musí šlapat, tak mu to prostě plave do všech stran. A teda jeden technický problém, který jsem zaznamenal, že mi totálně zamrzla zadní brzda, jak se tam nataví ten sníh a je docela hodně pod nulou, nějakých 5-6 pod nulou nebo něco takového, tak to fakt rychle zamrzá, takže to jako ze začátku to absolutně nebrzdí a pak jak člověk se rozjede a trošku se to zase zahřeje, tak pak je to v pohodě. Tak jedem. No tak čum, je to, no ale mě normálně zamrzlo kolo, že to jako se mi to jako netočí. Tak dobrý, no. Tak jdem. O! Oh! Mě to trošku rozhodilo. Jau! Ah! Jo, tohle je dobrý. Hůl to! Ty vole! To jsem nečekal nějak. A to bylo docela dobrý. Ty esíčka. Yes! Free riding! Free ride! Yeah.
Pojď. Ty vole, dobrý překvapení. A bylo to dobrý náhodou. Docela. Yes. Fuj. Ale tak to asi ukončíme, ne? Už to stačilo. Další kopec už nestihneme. A já teda po vánoční pauze nejsem úplně ve formě. Jo, v tom s tebou docela soucítím. Hele, myslím, že to bylo docela dobrý. Mě to teda bavilo, jako. Je to podle mě docela vtipný. Letní ježení to asi nenahradí, ale lepší než drátem do boka, jak se říká. Jo, ale jako hlavně mi přijde, že když jsou prostě jednou za čas takovýhle podmínky, že si nepamatuju, že kdy prostě tady kolem Prahy bylo prostě tolik sněhu naposledy. Naposledy jsem chodil na základku. No, tak myslím, to... myslím, to taky na základku. Takže to ještě hodně dávno. Takže to každopádně jako podle mě stojí za to kolo vytáhnout a trošku to pošredit. Určitě. Takže jo, tak to je asi úplně všechno z dnešního videa. Doufám, že vás to bavilo a mějte se pěkně. Čus!